Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je volinský analytik Martin Koller. A je tedy úplně jasné, o čem se budeme bavit, protože to je největší odborník přes to vojenství, co tady máme. Takže pane Kollere, dobrý večer vám přeju. Dobrý večer všem jako vždy. Tak a vážení přátelé, my dneska hned na začátek musíme říct pomalou změnu, co se týče programového schématu našeho vysílání. Pojedeme bez přestávky a pojedeme do 8:45, protože pan Koller musí mít další povinnosti. Takže v 8 hodin začneme odpovídat na vaše otázky a telefonáty. Takže jenom taková malá změna. Takže ještě jednou. Pane Kollere, poslední dobou hýbe světem a v podstatě alternativními médii, v našem mainstreamu se o tom příliš nepsalo, ta vražda generála Kásima Sulejmáního, iránského představitele, který byl zavražděn, když jel na diplomatickou cestu. Tady dokonce se tvrdí, že to nebyla vražda, ale že to byla odplata, já nevím, jak to vidíte vy? No, já teda si nemyslím, že to byla vražda. Řeknu to úplně na rovinu, asi se mnohým znelíbím, ale jak jsem jich říkal opakovaně, nejsem komediant politický, sportovní ani umělecký a tudíž nepotřebuji být populární a stojím si za svým. Takže kdo byl Sulejmání? Sulejmání byl šéf bandy teroristů, protože skupina Al-Quds nic jiného není. Jestliže je někdo terorista, řekněme mezinárodní terorista, tak nevidím důvod, proč by neměl být zlikvidován, jestliže se za ním táhnou hromady mrtví. Když se podíváme zblízka na tamní situaci a s určitou historickou retrospektivou, tak zjistíme, že nářek mnohých našich politiků, mediálních pracovníků, mnohdy z pražské havlérky, je docela komický. Začnu tím, že nad smrtí Sulejmányho plakal kníže Schwarzenberg. Já mám knížu rád, ale jako starého feudála. Když to řeknu na rovinu, ale tentokrát s ním opravdu nesouhlasím. A doplnil bych jednu věc, a to je zkušenost, které si snad mnozí všimli, že pokud někoho pražská havlérka chválí, no tak to je většinou lump, nebo ve velké případě je to nějaký lump, zločinec a podobně. No, takže když se vrátíme trošku do té historie. Irán v 80. letech výrazně podporoval ve spolupráci se Spojenými státy, opakuji, ve spolupráci se Spojenými státy, s kterými tedy byl údajně ve válce, kdy Američané tedy válčili proti terorismu a ve skutečnosti teda spolupracovali s Iránem a spolupracovali s ním na podpoře islámských teroristů, kteří bojovali s tehdejší sovětskou armádou v Afghánistánu a ta pomoc byla velmi výrazná. Dodávali jim zbraně, afgánští teroristé se schovávali před sovětskou armádou a afgánskou armádou v Iránu a tak dále. Je to zvláštní už tím, že tedy předtím ovládl Irán Ajatollah Chomejní jako vůdce, nebo řekl bych ideový vůdce islámské revoluce proti Šáhin Šáhovi Pahlavímu, který byl spojencem Spojených států dlouhodobým. Za doby Šáha dokonce získal Irán první jaderný reaktor, dostal podklady na výrobu raket z Izraele, takže Irán byl považován za velmi solidní a přátelský stát ve vztahu ke Spojeným státům a k Izraeli. Poté se tedy situace změnila, když byl Šáh vyhnán, skončily nákupy americké výzbroje a myslím, že obě jmenované země si drbou hlavu, že vůbec někdy s něčím takovým jako Irán se špinili. Američané se pokusili o poměrně kovbojskou akci v době, kdy iránští gardisté obsadili americkou ambasádu, zdůrazňuji, obsadili americkou ambasádu, což je hrubé porušení mezinárodního práva, zajali tam 52 pracovníků, dlouho je drželi. Ku podivu nikomu z dnešních milovníků Iránu to tehdy nevadilo a
Po neúspěšné americké akci se tedy situace vyostřila, od té doby jsou vztahy se Spojenými státy špatné, rukojmí byly propuštěni na základě různých intervencí, podílel se na tom údajně i tedy otec dnešního prezidenta Asada syrského. No, pak bych připomenul válku Iráku s Iránem, kterou sice zahájil Irák, ale řekněme si to na rovinu, on ji do značné části vyprovokoval Irán. Protože když se podíváme na mapu, tak zjistíme, že hlavně jižní část Iránu je Iráku je obývaná šíity. A šíité jsou většinovou skupinou obyvatelstva i v Iránu. A Irán dlouhodobě podněcoval šíity k válce proti Sadámu Husajnovi. Takže to nebylo tak, že zlý Sadám napadl hodný Irán. Nic takového nebylo. Válka se táhla 10 let, odhad je asi 2 miliony mrtvých, zhruba zůstala tam, kde začala. Poté Sadám Husajn, který měl, řekněme, spíš jenom informační podporu ze strany USA a velkou finanční podporu ze strany Emirátů a Saúdské Arábie, napadl Kuvajt a pak už je ta historie poměrně známá. První válka v Perském zálivu, druhá válka v Perském zálivu. Když jsem byl na misi v Iráku, tak jsem působil v oblasti od kuvajtských hranic po Basru. A brzy jsem zjistil, že největší problém tam není to, co oficiálně vykládala americká propaganda, že tam dělají teroristické útoky bývalí sadámy důstojníci. To byla hrubá pitomost, na kterou já jsem upozorňoval. A kdyby někdo si prohrabal archivy, tak by tam možná ještě moje hlášení našel na toto téma. Největší problém tam dělali Iránci. Já jsem měl osobně tu čest se s nimi dvakrát setkat v noci, když jsem jezdil, jednou jsem tam byl se známými Iráčany, jednou s naší speciální jednotkou v Basře v noci a potkávali jsme nákladňáky plné ozbrojenců v celých černém. No a tak jsem se ptal svých iráckých známých, cože je to zač. A oni říkali, to jsou Iránci. Já jsem se nestačil divit, protože přeci jenom, co tam dělají a jak to, že teda se tam můžou volně pohybovat. No, byli to Iránci. A co jsem zjistil dál, potom i teda z bezpečnostních hlášení, no tak Iránci tam v podstatě prováděli zaprvé tedy útoky proti spojeneckým vojákům, nakonec naše polní nemocnice odešla také na základě nikoliv iráckého terorismu, ale iránského terorismu, protože Muqtada Sadr není nic jiného a nebyl teda než exponent Iránu v Iráku, který tam rozvracel už za Sadáma a potom tam rozvracel i teda za, řekněme, okupace americké. A ten vedl přece to obléhání naší polní nemocnice, která tvořila základnu v Basře. Naši lékaři tam zdarma léčili Iráčany, to vadilo doktorům ve vedlejší irácké nemocnici, kteří si tam vybírali obrovské peníze od svých spoluobčanů za stejné léčení. Když jste se tam podívali, tak ta nemocnice vypadala jak prasečák s prominutím, špína, smrát, nepořádek, vrstva prachu na podlaze, nikdo se nepohnul, aby s tím něco udělal. Úžasné, něco takového se hned tak nevidí. Zajímavý jeden fakt. Ti doktoři tam byli v mnoha případech suniti a ti teroristi tam byli šíti a dokázali se domluvit, když šlo o ty nepřátele zvenku. Takže tady bych připomněl vlastně svoje vlastní zkušenosti s Iránci. Největší problém tam skutečně byli Iránci, Iránci byli problém i teda ve vztahu s Kurdy a tak dále. No a dnes, když popojdeme tedy, takhle, ještě bych to doplnil. Já jsem navrhoval opakovaně na velitelství CPA, které bohužel ovládali Američani, aby se s tím něco udělalo. Jenomže bohužel Spojené státy naprosto nezvládly situaci. Šéfem CPA, což prostě okupační správa, se stal třetiřadý diplomat Paul Bremer, americký. No a to byla naprostá chyba, protože ten člověk ten připomínal nějakého politického pracovníka ze Sovětského svazu svým myšlením. Neustále tam pronásledoval neexistující teroristy ze strany Sadámových sunitů a nechával tam řádit šíity. A skončilo to tím, že po takzvaných svobodných volbách
obsadili převážnou většinu parlamentu šíité a kurdové a začala tam doslova etnická čistka vůči sunitům. A to se tam tahlo řadu let, Američani se tomu nakonec, když se rozkoukali, tak hlavně teda generálové, ne politici, se snažili tomu zabránit, ono to moc nešlo. No a jaký byl výsledek těch etnických čistek? Výsledek byl Islámský stát, protože Islámský stát v podstatě je kombinace islámského terorismu, přivandrovalého teda do Iráku, který tam předtím nikdy nebyl za Sadáma, že ten terorista i teroristy nechával popravovat. No takže tam se táhli se teroristi od Egypta přes Sýrii, Afganistánu odevšať. Konec konců Islámský stát začal v kurdské vesnici, nikde jinde. A vliv Iránu byl takový, že tedy vyvolávali dlouhodobě sektářské násilí ze strany šítů proti sunitům, okrádali je, zabíjeli je, vyháněli je z domů. Jako je to zajímavé čtení, když se pak podíváte na to, co napsali američtí generálové na toto téma. No a výsledek bylo, že nakonec vznikl Islámský stát, ty sunité byli většinou odborníci, v mnoha případech bývalí důstojníci armády, policie, takže pak nakonec napráskali v prvním rozjezdu i té irácké armádě slavné šíjické, no a roztahlo se to do Sýrie. No a dneska vidíme změnu situace, v Sýrii působí teroristi z Islámského státu, tedy suniti, proti ním působí... Doplnil bych ještě o nějaké ty Kurdy a jiné, nějaké i místní Iráčany. Proti ním působí armáda prezidenta Asada a je podporovaná sunnickými gardisty. A máme tu další problém. Oni jsou tam tedy vlastně jakoby legální ti gardisté, které vedou lidé jako Sulejmání. Dobře, řekněme, to je občanská válka, každý tam má svoje parťáky, teroristy podporuje Turecko, říká se, že také Saúdská Arábie, což všem už věřím, některé i Spojené státy, nakonec naše samopaly u nich skončily taky nějaké, co se tam poslali, že? A na druhé straně tedy vidíme syrskou armádu, vidíme tam tedy revoluční gardy a dobrovolníky iránské a vidíme tam ruskou pomoc, dneska teda se tam kolem motají i další státy, hlavně se do toho míchají Turci, zcela logicky, protože se to mele u jejich hranice. No, to by všecko ještě šlo, ale problém je jinde. A dostáváme se k chronickému problému tamnější oblasti, a což jsou Palestinci. Tady je třeba zdůraznit jednu věc. Jak v Sýrii výrazně narostl vliv Iránu, což je velmi nepěkné, protože Sýrie byla poměrně vysoce sekularizovaný stát a civilizovaný stát. Zatímco Irán je, a to zdůrazňuji všem, Irán je stát, který vládne právo šaria. Jestli někdo tedy neví, co to je, tak to je právo, které evropská juristika jednoznačně označila za něco, co nemá s evropským civilizací a zákonodárstvím nic společného. Takže oni do určité míry ovládají oblast Sýrie, ale co horšího, ještě před válkou v Sýrii měli velký vliv na Palestince a došlo k velké změně. Protože Palestinci, ať už se na to dívá, kdo chce, jak chce, já bych připomenul, že tedy první válka arabsko-izraelská vznikla poté, co Valné shromáždění odhlasovalo tedy existenci Palestíny a Izraele a poté, co Ben Gurion vyzval Araby k mírovému soužití, tak všechny ostatní státy z okolí napadly Izrael vojensky. Výsledek byl ten, že to prohráli, a vznikla určitá území, odkud částečně utekli, částečně byli vyhnáni palestinští Arabové. Tato situace se pak opakovala v roce 67, kdy zase, ano, někteří řeknou, zlý Izrael napadl hodné Araby, ale jaksi se zapomíná na to, že tam byly vyhrůžky ze strany prezidenta Násira, jak tedy, že zaženou Židy do moře. Hrnuli se na ně armády jak Egypta, tak Sýrie, které byly výrazně silnější než izraelská armáda. Izraelci tomu předešli útokem, opět zvítězili a opět na tom tedy Palestinci prodělali. Dobře, můžeme se bavit o tom, jaký tam má kdo právo. Faktem je, že kdyby Arabové nezačali válku, pravděpodobně by o ta území nepřišli. No, ale jestliže mluvíme o
palestinských, většinou tedy Arabech, tak můžeme říct, že v prvním fázi jejich války proti Izraeli byl to, řekněme, terorismus, i útoky i proti civilním cílům a tak dále, Yasir Arafat a tak dále. Dobře, můžeme mluvit o partizánské válce, národně osvobozeneckém boji, můžeme to nazvat ještě stále nějakým solidním, relativně solidním způsobem. Ale ve chvíli, kdy tam začal narůstat vliv Iránu, tak se palestinské území čím dál více islamizuje. Dneska je to úplně něco jiného, než to bylo někdy v 70. letech. Dneska je to islamizované území. Je prokázáno, že v palestinských školách se učí už malé děti, že mají zabíjet Židy. Ukažte mi izraelskou školu, kde učí, že mají zabíjet Araby. Nic takového, asi 20% obyvatel Izraele jsou Arabové, kteří se tam mají poměrně dobře a žijou v demokratickém státě. Protože to je pomalu jediný stát v celém tamním teritoriu, kde existuje něco takového jako demokratická opozice a demokratické volby. Zkuste jít do demokratických voleb v Iránu při jejich právu šaria a volat potom, aby se tam zavedl normální zákonný systém a odstranila šaria. A jak dopadnete? Takže to je další věc. Takže je logické, že jak Izrael, tak Spojené státy, kterým s ním spolupracují, se dívají nikoliv nadšeně, když to řeknu na rovinu, na působení Iránců. Já chápu, že ti Iránci do určité míry zachránili prezidenta Asada. Na druhé straně Iránci podporují palestinský terorismus. A já naprosto chápu, že jak Spojené státy, tak Izrael mají zájem teroristy likvidovat. A Sulejmány nebyl nic jiného než hlava těchto teroristů. Mimochodem, právo na sebeobranu proti terorismu je jasně dáno i rezolucí OSN. Já si nepamatuju teda bohužel z hlavy číslo, ale je to tak. Takže to teda k údajné vraždě Sulejmányho. Podle mě Sulejmány nebyl zavražděn, byla to naprosto legální likvidace teroristy a Sulejmány dostal, co si zasloužil. Tak mě u toho, já o tom vím samozřejmě, že podporuje Irány, tam je Hizbalah, který dělá neustále nájezdy nebo útoky na Izrael, toto všechno je známý. Mě u toho, pane Kollere, vadila jedna věc. V případě, kdyby tam přijelo nějaké komando a toho Sulejmányho oddělalo, tak by to bylo v podstatě něco, co by mohlo být omluvitelné, aspoň z mého pohledu. Mně však vadilo, že on byl vyslán na schůzku, kterou domluvil Spojený státy, a že při tom raketovém útoku z toho dronu tam nezabili jenom toho Sulejmányho, ale zabili tam 25 lidí, včetně vysokých důstojníků irácké armády a iráckého státu. A tam právě ta odvěta nebo ten usnesení iráckého parlamentu, a můžeme se dohadovat, jestli je demokraticky, není, ale usnesení bylo, aby Američané opustili Irák jako nežádoucí stát. V případě, že to tak neuposlechnou, budou se na ně dívat jako na okupanty. Co říkáte, pane Kollere, na to, že oni tam klidně obětovali stát, který de facto oni okupují, oni tam jsou od té války v poslední, tak tam jsou pořád, mají tam ohromnou raketu, mají tam ohromnou vojenskou základnu a přesto se nerozpakovali zabít tam několik vysokých důstojníků irácké armády a představitelů Iráku. No, jako, to je naprosto logické. Zaprvé, oni tam jsou stále ještě legálně. To je první věc. Když tam nebudou, vypukne tam občanská válka. Další kolo. To je v podstatě jisté. To je jisté. A dopadne to tak, no jistě, protože tam opět se servou mezi sebou Suniti, Šíti a Kurdové. Ano. Tam jako Kurdy tam nemá rád nikdo a Suniti se Šíti se tam nemají rádi dlouhodobě. Ano, ano, ano. Takže historicky. Když odjdou Američani jako stabilizační faktor, dojde tam k občanské válce. Protože armáda je z velké části šítská, tak patrně počítají s tím, že tam udělají pořádnou etnickou čistku a Sunity vybijou.
Takže to je jedna věc. Irán dlouhodobě má ambici zabrat Irák, nebo minimálně aspoň tedy větší část Iráku, tu šiitskou. Další, kdo si na ně brousí zuby, je Turecko, které by rádo teda zabralo Erbil na severu, nebo na severozápadě. Že? No a potom je tam Sýrie a to asi by nechtěla a možná zabírat nic, to by stačilo, kdyby získala zpátky to, co jí bylo zabráno. Takže pokud Američani odejdou jako stabilizační faktor, tak tam vypukne občanská válka a budou tam krásné masakry a etnické čistky. To je první věc. Druhá věc, to, že tam bylo pobyto 25 částečně důstojníků, tak co to byly za důstojníky? Byli to vojáci, kteří spolupracují s teroristickým nepřítelem. To jsme přesně u toho problému, co jsem teď zmiňoval, že Iránci mají velký vliv v Iráku. Připomenu znovu Sadra, který se z teroristy stal jedním z šéfů v parlamentu iráckém. A oni mají zájem Irák zabrat. Tím pádem vzniklo soustátí, které by mělo obrovskou ekonomickou sílu z hlediska čerpání a exportu ropy a plynu. Kromě toho by to bylo soustátí, které by bylo velmi silné a ohrožovalo by okolí, protože představa, že Irán je nějaký civilizovaný stát, to je nesmysl. Je to stát, který ovládá zákon šaria stejně jako Saúdskou Arábii. To, že tam nenosí na hlavě hadr, ale turban je úplně lhostejné. Tady si nemůžeme dělat žádné iluze. Já jsem slyšel, že v Iránu jsou vzdělaní, proč ne, v Kuvajtu jsou vzdělaní taky a jsou to taky islamisti jako hrom. Jako kuvajské školství bych hodnotil jako lepší než naše na základě vlastních zkušeností. Ale tady nejde o vzdělání, tady jde o režim. A ten iránský režim rozhodně není nějaký režim, který by byl civilizovaný pokrokový a který by mohl mít třeba jaderné zbraně. To je naprosté šílenství. Jestli někdo má rád zákon šaria, prosím, ať pláče nad Sulejmáním. Jestli má někdo rád představu, že státy jako Irán by měly jaderné zbraně, ať pláče nad Sulejmáním. Jestli má někdo rád to, že někdo střílí raketami na civilisty, ať pláče nad Sulejmáním. Já jsem tady říkal už v předchozích, když jsme se tomu věnovali, v pořadech o tom, že nesmíme podléhat iluzi, že Irán je mírumilovný stát. Irán je stejně tak jako Saudská Arábie velmi fundamentalistickým islámským státem s tvrdou působností práva šaria, to všichni víme. Ale přesto přece jenom mě trošku vadilo způsob té likvidace toho Sulejmáního a řeknu, proč jsem se toho proč jsem to nepřivítal. Já nemám rád teroristy, nemám rád arabské teroristy a je nám naprosto jasné, že... Pozor, Sulejmán je Peršan. Ne, já mluvím teďka o Palestině. Když jste říkal, že podporují o Hizbaláhu. Nicméně, vzhledem k tomu, pane Kolere, že Irán má vojenskou smlouvu s Čínou, neobáváte se eskalace napětí v pádu opravdu vyhlášení války Amerikou nebo Spojenými státy americkými Iránu, aby to nebyla roznětka k té třetí světové válce? Z toho já mám strach. Já to řeknu takhle. Jestli někde jsou realisté, tak jsou v Číně. A Čína nepůjde do jaderné války kvůli teroristům z Iránu. Tam jde v podstatě o to, aby Čína mohla nakupovat ropu a zemní plyn z Iránu. Tato závislost klesá, protože jak známo někdy minulý týden, tuším, otevřel velkou rouru prezident Putin. Ano. Takže toho, že by došlo k válce mezi Spojenými státy a Čínou kvůli Iránu, se nebojím. Kromě toho Spojené státy se do té války nehrnou. Proč by to dělali? No tak... Zlikvidovali teroristu, který se tam snažil dělat problémy, vyvolávat útoky na základny americké v Iráku. Výsledek se dostavil, jak jsem říkal, dostal, co si zasloužil. A válka žádná z toho nebude. Kromě toho tady se objevují neustále takové snové představy, jak by to ti Iránci těm Američanům natřeli, vážení ani náhodou. No to je jasné. Protože dneska rozhoduje ten, kdo má leteckou převahu.
A letecká převaha Spojených států a jejich spojenců bych doplnil, protože v té chvíli se určitě může přidat i Turecko, které si bude chtít zabrat kus Erbilu, případně i kus Iránu. A další státy, Saudská Arábie, tam se jaksi ti vládcové velmi nemají rádi s Iránci, takže tam by bylo veselo. Takže podle přidalo mého by se nádoru, Izrael samozřejmě? Hodně, ne, ten by se do toho naopak vůbec nemíchal. Ten by akorát možná tak držel palce. Ale situace je taková, že Irán by dostal nářez a tím by to skončilo. Možná, že by tam dokonce se rozpadla i ta vláda ajatoláhu. Když by byli Američané dost chytří a neokupovali ho, aby se tam nemuseli otravovat někde jako v Iráku, tak se to tam rozpadne jako domek z karet, protože po válce, když to tam bude všecko rozbité, rozmydlí jim elektrárny, rozmydlí jim zásobování vodou, naruší jim zásobování potravinami a zároveň jim zablokují hranice, tak bude hotovo. Tak ono z toho postoje Číny jsem zaregistroval a myslím, že každý, kdo se tím zabýval, velice taková, řekl bych, diplomatická a vlažná reakce Číny, protože předtím, když tam byla ta eskalace napětí mezi Spojenými státy díky Trumpovi a Číně, tak se tam mluvčí prezidenta Xi Jinpinga řekl, že při případě napadení Iránu jako vojenského spojence, takže by Čína neváhala a že by odvetný úder šel na Ameriku, tak tentokrát, když se opravdu stalo to, že tam zabili toho Sulejmáního, tak Čína... No, ale už ho nezabili ani v Iránu. Oni ho zabili v Iráku právě. To se mi na tom... Tam žádný útok nebyl. Ne, já jsem myslel... Jediný, kdo útočil, byli naopak Iránci na Spojené státy, protože jim stříleli raketama na základnu, na dvě základny. Takže ta byla vlastně další otázka. Tady jsem šel takový zajímavý názor, protože ani ze strany Ruské federace od Putina nepřišla žádná reakce velká, tak že prý o tom Trump Putina informoval a že v podstatě jak Xi Jinping, tak Putin dali od toho ruce pryč a dali Trumpovi nebo Spojeným státům k tomuto činu zelenou. Jak to vidíte vy, pane Kolere? Myslíte si, že o tom byli informovaní? To vám asi nikdo na rovinu dneska neřekne, možná za 50 let a to už tady nebudeme. No to ne. Ale faktem je, že ani Putin, ani Xi Jinping nemají rádi teroristy. Putin má dost těch čečenských, jsou tam otravovali vzduch a v Číně samozřejmě jsou to Ujgurové a to je stejná banda jako v Afghánistánu a ono je úplně jedno, jestli se ohánějí šíjickou větví islámu nebo sunnickou větví islámu, stále je to islámský terorista. Takže vůbec se nedivím, že se jenom usmáli a zamnuli si ruce, když jednoho z velkých teroristů Američané s prominutím sejmuli. Tak on to byl, ono, já jsem četl, že to byl po Chamenejím druhý nejvyšší představitel a mocný muž v Iránu. Takže vy si myslíte tedy, pane Kolere, že tím, že zlikvidovali teroristu Sulejmáního, dostali údajně, napadená byla to jejich základna nebo dvě základny, Iránci křičí, že bylo zabito 80 Američanů, Američané to popírají. Jak se podle vás toto bude vyvíjet dál? Podle mého názoru, a teďka prosím, jsem laik v tomhletom, jo, v tom vojenství, tak Irán si z politického hlediska nemůže dovolit bez odezvy nechat si zabít muže číslo dvě. Myslíte si, že se tam rozpoutá nějaké odvetné akce vůči americkým základnám tam na tom středním východě? Nebo jak to bude eskalovat, jak to bude se vyvíjet dál tato situace? Tak to je skutečně věštírna. Prezident Trump řekl, že jako tím, že zlikvidovali teroristu, takže v podstatě bude klid, k nějakému útoku nedošli, teda k dalšímu tam nejdřív tam vyhrožoval, že jim zbombardují 52 cílů, ano, což ano. Je stejný počet, jako bylo těch rukojmí tehdy na té ambasádě, kterou obsadili ti aktivisté. V 79. roce to bylo. Ano. Ano.
No, takže to je skutečně otázka, jestli budou dělat Iránci problémy, samozřejmě dělat mohou, jde o to, jak dopadnou, protože oni zas tam nemají skoro žádné kamarády, je třeba dodat. Irán je poměrně osamělý, Saudie, Emiráty a spol, to jsou všechno jejich nepřátelé. Turecko, no proč by se s nimi špinilo, když si může dělat svoji velmocenskou politiku a zbaví se konkurenta. No Afghánistán, no to snad ani ne, řekl bych pro boha, ty by jim ještě udělali druhou revoluci, takže jako jestli chtějí Iránci sami do války proti Spojeným státům, no tak samozřejmě mohou, ale jak dopadnou, to je také asi jasné. Jak říkám, tam stačí, když jim rozmydlí zdroje vody, zdroje potravin, zdroje energie a pak jim zabrání k tomu, aby tam dováželi ty potraviny a vodu. No ale co když oni, taky tam jsem četl takovou tezi, že by Iránci v jakoby reakci mohli v podstatě uzavřít Hormuzský průliv a zaminovat ho. To sice můžou, ale existují takové lodě, které se jmenují minolovky. Existují protiminoví roboti námořní, to všechno Američani mají a nejenom Američani. A navíc, kdyby zaminovali Hormuzský průliv, tak hlavně neprojedou ty čínské lodě. To je taky pravda. To by asi byl docela problém, to by se mohl naštvat i Xi Jinping. I Xi Jinping, je to tak. Teďka další taková věc, která mě zavání trošičku MH17. Protože tam spadlo ukrajinské letadlo. Je to strašlivé neštěstí, protože tam bylo přes 20 dětí. A to je vždycky tragédie. A okamžitě, pár dní, asi 4 dny poté, už se ukrajinská strana vyjádřila, že bylo sestřeleno iránským protiraketovým systémem. A včera jsem četl vyjádření kanadského premiéra Trudeaua, který to bral už jako hotovou věc, že prý to sice došlo k omylu, ale že prý to bylo sestřelený tím raketovým systémem, protiraketovým iránským. Ukrajinci tam už vyslali nějakou komisi, která hledá v těch troskách, jestli tam nenosou zbytky, ale zatím jsem nic takového nečet. Není možné, pane Kolere, že by to zase bylo trochu jinak a že by to letadlo spadlo kvůli nějaké poruše, protože tam byla snaha těch pilotů se prý otáčet k letišti zpátky. No, já to informace nejsou. Mě teda ta teorie toho sestřelování mě zrovna v tomhle případě připadá, jak na Ukrajině, když sestřeli malajzijské letadlo, že MH17. No, ale jako zase, ptejme se tou první otázkou římského práva, kdo z toho má prospět, z toho spadlého letadla, z těch mrtvých. Irán určitě ne. No právě. Jo, a kromě toho tam nebyla nějaká, předpokládám, zuřivá činnost letectev cizích nad tím prostorem, aby stříleli teda omylem. Druhá stranou je fakt, že raketové systémy tam mnohdy ovládají ti revoluční gardisté a ty jsou schopní všeho, no ale kdybych to seřadil nějak ty možnosti, tak první bych dal skutečně nějakou závadu. Nesmíme zapomínat, že tam v té oblasti je pěkně prašno, motory tam dostávají zabrát. Nevím, v jakém stavu jsou ukrajinská letadla, jestli jsou v takovém stavu jako celá Ukrajina, tak bych do toho nevlesl, ani kdyby mě nabízeli cestu zadarmo a ještě mi připlatili. Jo, to je první věc. Druhá věc, jaksi proč? To by mohli taky říct, že to letadlo sestřelili Američani, aby to schodili na Iránce nebo dokonce zlí Izraelci, na které se tam hodí všechno. Já bych řekl, že držme se zatím té pravděpodobnější možnosti, že to letadlo spadlo z důvodu nějaké technické poruchy, závady. Pokud by bylo zasaženo nějakým raketovým systémem, nejlépe předpokládám dodaným z Ruska, to ještě může si Trudeau vymyslet něco takového samozřejmě, tak by se měly najít zbytky. Každopádně, pokud by to byl ruský systém, většina součástek má na sobě čísla a kódy. Takže to je stejné jako na Ukrajině. Tam to řeší několik let.
Přitom ta Return Book má jasně na sobě kódy a ty se nezmizí ani po tom výbuchu z těch součástek vzadu za hlavicí. Ty prostě tam někde jsou a určitě je našli, jenomže se zjistilo, že ten Book byl prostě ukrajinský a proto nemůžou s tím nic dělat. A navíc podle tvarů průrazů toho trupu je jasné, že to byl Book první série nebo prvních výrobních sérií. A ty měla Ukrajina, zatímco Rusové už je dávno ve výzbroji nemají. No, to je jenom teda, když se vrátíme k tomu letadlu nad Ukrajinou. Já nevím, já si myslím, že to letadlo spadlo z důvodu technické závady. Mě to, já říkám, tam není důvod, proč by ho Iránci zastřelovali, i když nemám rád teroristy, a tak jako zase nebudu nasazovat za každou cenu psí hlavu. Poslední dotaz v této oblasti. Vy už jste říkal, že se neobáváte nějakého toho globálního setu kvůli tomu Iránu, ale americký občaní vyhledá na americkém internetu je nejvíc vyhledávané heslo po tomto Sulejmánem je třetí světová válka. Američani se toho strašně bojí, lidi. Takže vy říkáte, že z tohohle toho mráčku nezaprší, zaplať vám Bůh. Ne, určitě ne, to je v naprostém klidu. To je lokální rvačka, která tam pokračuje desítky let, skutečně desítky let. Tam žádný velký hráč nemá zájem na válce. Ani Rusko, ani Čína, v zásadě ani Američani. Jediný, kdo tam hloupne, to je Evropská unie, která má neustále tendence spolupracovat s Iránem. Já bych připomněl Ajatoláhovu návštěvu v Římě, kde zakrývali kvůli němu nahé sochy od Michelangela, což je přesná ukázka, co teda ti Iránci jsou zač, jo? Protože ani saúdští Arabové nedělají problémy s tím, že jsou někde nahaté sochy někde na náměstí a Iránci jsou teda ještě horší, když jsou to, a teď se nám je malujou, jaký jsou to úžasní, civilizovaní lidé, jo, právo šaria na druhou. No ono se taky, se nemůžeme divit, pane Kolerice, tady několik desetiletí přepisují dějiny. Podívejme se jenom, já jsem si nedávno přečetl takový názor, že v podstatě druhou světovou válku vyhrály Spojené státy, protože bez jejich pomoci by si ti mužici ruští s těmi Němci u toho Stalingradu a Leningradu a u Moskvy neporadili. Chyba. Chyba, protože americká pomoc začala ve větším přicházet až v roce 43, zatímco Moskva, to je konec roku 41, Stalingrad je konec roku 42. Rozsáhlejší americká pomoc začala přicházet až v roce 43. Nicméně, na druhou stranu, je pravda, že co se týče zbraní a bojové techniky, tak ty dodávky, jak tedy ze Spojených států, tak z Británie byly malé, tvořili maximálně, pokud bychom to převedli do čísla, 10% výzbroje Rudé armády a navíc některé byly nekvalitní, takže je používali akorát k výcviku. Ale nelze popřít fakt, že značnou část vozidel Rudé armády tvořila americká auta, která jednoznačně zvýšila mobilitu. To je fakt. A ta mobilita jim dala jaksi zlepšení bojové hodnoty armády. Pak tam byly obrovské dodávky potravin. Každý voják Rudé armády měl denně 20 deka masa z amerických konzerv. Pak tam byly obrovské dodávky surovin, oblečení, všechny ty slavné kožíšky, pardon, těch lyžařských jednotek a další. No ty byly dovezené přece z Austrálie, Američany. To jsem nevěděl. Potom tam byly obrovské dodávky surovin, lokomotiv, kdy tam přivezli několik tisíc lokomotiv, kolejnic, jak jsem uváděl, surovin, protože teď přece Sovětský svaz přišel o polovinu oblastí, kde byl průmysl, ale také, kde byly hlavně suroviny. Suroviny, ano. No, takže ta otázka těch dodávek v rámci Lend-Lease není zanedbatelná, když se na to podíváme z hlediska těch aut, surovin, lokomotiv a podobně, tak jako zanedbatelné to určitě není. Někteří britští odborníci, které já považuji za nejlepší na západě, říkají, že by teda vyhrál Sovětský svaz i bez těch dodávek, ano, ale zaplatil by za to většími ztrátami. Válka by možná ještě trvala o chvíli díl.
Takže tu americkou pomoc nelze rozhodně podceňovat. Na druhé straně rozhodujícím vojenským faktorem v Evropě byla Rudá armáda, to je bez diskuze. Další taková věc, která mi vrtá hlavou. Já jsem kdysi dělal takový z těch historických materiálů, které jsem dokázal dohledat, a nebyly úplně všechny, tak jsem si do toho cyklu druhé světové války zjistil, že do té doby jsem žil v domnění, že největší tanková bitva všech dob v historii byla u Kurska, a pak jsem se dozvěděl, že to tak nebylo, že co se týče počet tanků, takže byla někde u Dubna hned ze začátku války. Vy jste odborník, jak to teda vlastně bylo? Bylo to Dubno, nebo jak se to jmenovalo, co se týče nasazení počtu tanků větší než Kursk? No. Počtu tanků možná, no, ale ty sovětské tanky, to byly staré T-26, které měly nekvalitní pancéřování, protože oni tam vlastně přetvrdili pancíře, takže se tříštili. Ono se to začalo vlastně měnit až od roku 1938, takže kvalitní pancíř měly až tanky T-34. Takže ano, skutečně, ovšem to byla taková zaprvé dost jednostranná bitva, kde vyhráli Němci, protože měli lepší organizaci a hlavně měli jednoznačnou převahu ve vzduchu. Tady si musíme připomenout německou taktiku Blitzkriegu, která se skládala z tanků, doprovodné motorizované pěchoty, většinou nikoli mechanizované, protože když táhli na Rusko, tak měli pouze 800 obrněných transportérů. A kvalitních protitankových a protiletadlových děl, ale hlavně letecké podpory, Štukám se přece říkalo létající dělostřelectvo, oni měli velmi dobře koordinovanou bojovou činnost, a to proč? Protože absolutně převyšovali Rudou armádu z hlediska spojení. To bylo nesrovnatelné, tam každý tank, každý obrněný transportér, každé letadlo mělo vysílačku u Rudé armády, ani náhodou, tam měl vysílačku někdy velitel roty, velitel letky, anebo měli někteří piloti jenom přijímače ve svých letadlech u sovětských mašin. No a spojení znamená organizovanost, známé heslo, které platilo a platí, bez spojení není velení, tak to byl jeden z důvodů, proč Němci vyhrávali, protože když byl problém, včas přišly Štuky, bombardovali, včas dorazilo dělostřelectvo, vytvářelo protitankové léčky a podobně. Takže ano, možná, že tam těch tanků bylo víc, že to dneska tak udáváno, ale to je takové dobré na nějakou televizní debatu, kde se k tomu budou vyjadřovat novináři, ale srovnávat tohle střetnutí s bitvou u Kurska, to jsou dvě různé věci. Já to si... je asi jako srovnávat bitvu plachetních lodí s bitvou v Korálovém moři. Já si to taky myslím, protože já jsem četl podrobnosti, jsem si získal o ty tankové bitvě u toho Kursku, v tom kurském výběžku, a tam to teda bylo opravdu masakr. A dneska jsem nedávno četl takový článek nějakého takového prý historika, že oni vlastně ty Němci u toho Kursku neprohráli, že se stáhli, protože oni měli daleko menší ztráty, než měli ty Sověti, a to jak na osádkách, tak i na tancích. Ale já jsem si tak... To je pravda sice, ale oni se stáhli a stahovali se tak dlouho, až skončili v Berlíně. Tam... V Berlíně. No, ono je to dané tím, že Němci vyčerpali zálohy. No. To byla jedna věc, a druhá věc, museli se stáhnout proto, že Sovětský svaz, neboli teda Rudá armáda, vedl paralelně ofenzívu okus na sever. Takže jim nic jiného nezbývalo, než se stáhnout. A když se začali stahovat, tak do toho přišlo americké vylodění na Sicílii a Hitler převelil dvě divize do Itálie. Ano. Ale faktem je, že tam se můžeme bavit jedně o tom, kdo vyhrál a kdo prohrál. Prostě zvítězila Rudá armáda, tečka. Tečka, přesně tak. Zajímalo by mě, pane Kolere, já jsem taky šet v souvislosti s tou vraždou toho, nebo zabitím, jak se to bere, Sulejmaného. Otázku... Vražda je kriminální akt a to se na to nedá napasovat. No tak on už taky říkal Stalin, jestli je teda pravda, že to tak řekl, já nesem u toho nebyl, že když zabijete jednoho člověka, jste vrah, když zabijete 10 lidí, jste masový vrah. A když zabijete 100 milionů nebo 10 milionů lidí, je to statistika. No, řekl hezky, to nebyl žádný hloupý člověk, jenomže to on nemluvil o válce. Ne, nemluvil o válce. Tady se bavíme o válce.
Ale chtěl jsem se zeptat, sledujete určitě taky vojenský vývoj v Číně a já jsem s překvapením četl, že Čína má rozestavěných asi 10 letadlových moderních letadlových lodí, takže do roku snad 25 budou mít modernější a více letadlových lodí, nežli mají teďka Spojené státy. A za druhé, že oni teďka začali vyrábět nějaké letadla, která by měla předčít ty letadla těch ostatních států. Vy to určitě sledujete, jak teda na tom ta je. Je to jenom vytahování, je to jenom buch, anebo tam na tom je nějaký, řekl bych, fakt? No, u Číny člověk nikdy neví. Čína je národní stát, ve kterém je pořádek. Tím bych začal. Takže tam se dá ale co si utajit. Já tedy, co já vím, a samozřejmě nejsem vševěd, tak těch v první linii se má těch letadlových lodích stavět 6. Ale i to bohatě stačí, aby byla Čína rázem tedy druhá za Spojenými státy, těch mají, myslím, 11 ve službě, pokud se nepletu. Já jsem četl 12. Je to možný. Nevím. A co se týče čínských letadel, no, to je zase problém. My o nich víme, jak vypadají. Já jsem viděl Číňany lítat v Moskvě před pár lety. Ale my nevíme, jestli ta jejich letadla jsou taková, jaká říkají. Prostě nevíme. Jo? Oni mají ten typ J-21, že jo? To je stealthový typ, který vypadá trochu jako americký F-22 nebo ruský Su-57. V podstatě se zdá, že oni vyšli vlastně z typu F-23 nebo YF-23, který byl soupeřem typu F-22 při výběrovém řízení pro americké letectvo. Co to letadlo reálně umí, jak tam funguje ta stealthová technologie, to nikdo neví. Protože oni toto dokázali utajit. To letadlo prostě vypadá, jak vypadá, evidentně dokáže létat, ale to je všechno, co o něm víme. A když dělali to cvičení, tak tam se nezúčastňovali ty letadla. Oni měli společné cvičení s Ruskem a tam jako to nelítalo? Já nevím, že by tam lítalo, dost o tom pochybuju. Jinak, protože oni měli jako předtím... pro taktickou podporu používají jiný typy. Oni předtím měli přeci ty ruské SUčka, ne? No ty mají stále, to je jistota. Totiž takhle, podle odborníků Čína nezvládla technologii motoru. Ale zase... je to otázka. Můžou si vybrat z 1,3 miliardy lidí, takže i kdyby bylo 99% blbců, tak mají miliony geniálních techniků. Skoupili technologii po celém světě. Takže jako to je těžké. Říkají odborníci, že technologii motoru nezvládli, to neznamená, že ji nezvládnou za týden. Že už to nebudou mít. Jako tam je skutečně něco se vyjadřovat u nich, to je skutečně věštění z nějaké skleněné nebo křišťálové koule. Nevím, prostě letadlo lítá, vypadá stealthově, existuje, vyrábějí ho, nebo je to jenom nějaká parta prototypů. Nevím. A myslím, že to též vám řekne v podstatě každej. Já jsem taky četl, teď se vrátím do naší armádě. Já jsem se taky dozvěděl a k mému velkému překvapení, že nejenom, že máme jednotky, které jsou pod vedením Bundeswehru, ale u nějaké jiné jednotky, říkal to včera Ivan Kratochvíl, já na to koukal s otevřenou pusou, tak tam nějaké armádní skupiny, nebo jak se to tam, tak tam je dokonce velitel Polák. To my už si neumíme ani velet. Už jsme zase tady, nám na chvilku vždycky vypadl na pár vteřin internet, museli jsme to zase nahazovat. Takže... elektronický boj. Ano, přesně tak, ono to je tady u nás, já nevím, co to tady blbne, že nám to takhle občas vypadne. Zeptám se tady, my jsme se naposledy bavili o té Číně, ale teďka bych se chtěl vrátit k těm našim. Já jsem se dozvěděl, že... To je jednotce společné. No to je ta společná jednotka, co máme se Slováky a Poláky. To je dávná záležitost, to není žádná novinka. Tak to já jsem to nevěděl. Já jsem to nevěděl. No to jako když se prohrabete v materiálech, tak to najdete. To, říkám, to je léta páně, to už je x let.
ta jednotka, nebo spíš útvar by to měl být, existuje to, ale nějak to cvičení nebylo nic moc, jako jestli teď to víc oživili, to je druhá věc. Pane Kolere. Rozhodně teda řeknu to na rovinu, radši vidím teda naše vojáky spolu s Poláky a Slováky, než z Bundeswehr. Nevím, no. To já taky. Zeptám se vás na úplně jinou věc jiného ranku, která souvisí s tím. Teď jsme tady měli a máme neustále takové dohady o toho maršála Koněva. Oni o něm tvrdí, že to byl... Jaký je váš pohled na maršála Koněva? Každopádně já jsem přesvědčen o tom, že to byl on, který osvobodil Prahu, protože tam ještě bojovalo se. Není pravda, že jsme se osvobodili sami, ale vy jste odborník, máte to určitě nastudované mnohem a mnohem víc než já. Tak jak to vlastně vidíte vy? Tak takhle Koněv v podstatě... Takhle, když budeme mluvit jenom tedy o té Praze, ano. Tak ke Praze směřovali vlastně... Směřovala Rudá armáda ze dvou směrů, a to vlastně z jeho východu, jako z Moravy. Tam šel Svoboda. A to nebylo jenom Svoboda. Ti naši skončili někde v Žižmarjáku za Vsetínem. A mezi tím už Rudá armáda byla u Kolína, když byl Koněv tady. Údajně tedy dokonce z té východní skupiny úplně první vozidlo bylo obrněné auto, které dorazilo první do Prahy, jo, které předstihlo i Koněva. A ze severu teda jel Koněv. Takže to je první věc. On je v podstatě předstihl o půl dne asi, nebo o den maximálně tu, z toho ten druhý směr. Co se týče osvobození, no tak jako to je notoricky známá věc, která se akorát narušuje nějakými ideologickými šaškárnami. Bylo tady povstání, to bylo v celých českých zemích, že jo, to nakonec začalo v Přerově, pokud se nepletu. Ano, taky jsem četl. Tak a to bylo na více místech, to povstání, Praha byla v podstatě až o dva dny později, to je první věc. Takže bylo tu povstání, ze 6. na 7. přijeli Vlasovci, 7. zase už odjeli, tomu povstání skutečně v části Prahy pomohli té obraně, potom se sebrali, když se nedohodli, jeli pryč. Praze pomáhali také partizánské skupiny z celého okolí. Bojovalo se, dokud tedy to šlo, potom se nakonec jaksi velení povstalců dohodlo s Němci a nechalo tedy odejít hlavně pražské gestapo, což bylo moc fajn od nich, a nechali Němce víceméně projít. No a ti uháněli pryč, protože jim už dýchala na záda Rudá armáda. Rudá armáda v podstatě přišla do Prahy, která byla z velké části nikoliv osvobozená, ale díky tomu je té dohodě opuštěná Němci, takže tam byly už jenom opravdu malé střety. V Praze údajně zahynulo pár rudoarmějců. Připomněl bych tedy ten tank číslo 23 na Klárově Gončarenka, že? Ano. Ale jako když se... Zase to vypadlo. Tak, pane Kolere, to není normální. Teďka mi tady bylo řečeno, že na nás jsou ohromné masivní útoky. A když jsem říkal, že je to elektronický boj. Přesně tak. A nejsou útoky na nás, ale... Nepomlouváme. Ne, to, ale jsou útoky na providera. Oni to schazují u toho poskytovatele internetu. Takže ty to neustále musí nahazovat, jo? Takže takhle to je jenom, a to je pro naše posluchače, takže tohle to není žádná technická závada, to jsou masivní útoky, abychom si nemohli povídat, protože asi moc, pane Kolere, vadíme. No, já nevím čím. No nevím, já taky nevím, asi někomu vadíme. Takže... Jako to, že schvaluju likvidaci teroristy, to by nám měli spíš zesílit signál. Přesně tak. Ale signál tady je silný, ale teď právě mi to kolega říkal, že to byly útoky na providera a tam to tam padá, takže to je záměrný, aby se tohle to nemohlo v klidu vysílat. Takže my jsme se posledně bavili o tom Koněvovi, vy jste tam říkal, že v podstatě to, ale teď se chci zeptat na jinou věc ještě, než dám prostor posluchačům, ohledně toho Koněva a tak dále a těch Vlasovců hlavně. Myslíte si, že není trestným činem dělat
pomníky lidem, kteří vypalovali naše vesnice, zabíjeli ve spolupráce s německými SS, já nevím, se to odzomenuje, tam vypálili celou vesnici a potom, když si chtěli vyjednat, aby si udělali takový oko, tak se na jednu noc se přidali k nám. Jak se vidí, díváte na Vlasovce? Já tvrdím jednu věc. Oni zradili dvakrát. Haló? No, slyšíme se. Oni zradili dvakrát, ne? Ty Vlasovci. No, oni zradili za prvé Rusko, za druhý Němce a za třetí teda naše bojovníky v Praze, že jo? Že jo, tak třikrát. Takže zradili třikrát. Ano, ano, ano. A myslíte si, že má význam, nebo takhle, jak se díváte na toho, na tu snahu udělat jim nějaký pamětní desku, nějaký pomník? Prosím vás, takhle, tam je, to je docela problém, ale já jsem toho názoru, že pomník by se jim dělat neměl, protože my nejsme schopni odlišit, kdo z těch padlých Vlasovců, s kým vlastně bojoval tady na našem území, kdo je zabil, a za druhé, jestli to nebyli zrovna ti, kteří někde vraždili lidi, takže no, já bych právě se tomu teda velmi vyhnul. To je podle mého názoru vyložený další krok v německé snaze nějakým způsobem rehabilitovat ty německé ozbrojené složky, že oni byli také demokratičtí a tak dále. Ano. Ne, rozhodně jsem proti. Byli to okupanti, byli to nepřátelé, součástí první divize vlasovské byli příslušníci různých ruských, ukrajinských, já nevím jakých, SS. Já jsem četl, že Buňačenko, když mu tam poslali ty lidi na vlastně formování té první divize, tak je uvítal s nadávkami a začal řvát, že mu posílají zločince a lupiče a tak dále, takže k tomu není co dodat. Jasně. Takže já jsem slíbil, že jde bez přestávky, vážení přátelé, doufám, že už nám to teďka vydrží, takže začnu s vašimi dotazy na pana Kollera. Dobrý večer, pánové. Pane Kollere, děkuji vám za článek Východní fronta a Rudá armáda. Za ten děkujeme i my, i naši posluchači, protože to tady četli taky. Dotaz. Často používáte pojmy euromarxismus a neomarxismus. Mohl byste je vysvětlit? Pojem neomarxismus nepoužívám skoro nikdy. Tak euromarxismus. Tak. Myslím, že s Ve zkratce chystám na to delší článek. Mm-hmm. Ve zkratce řeknu asi tolik. Euromarxismus je politický směr, když bych to definoval jednou větou, který slučuje prvky, který slučuje prvky neomarxismu, imperialismu, Kalergiho protibeložského rasismu, případně i některé jiné. Ale faktem je, že to není marxistický směr, ale musíme se bohužel přiznat, že většina těch, kteří fungují dneska v Evropské unii, ale i u nás, jsou přesně tito euromarxisté a začali se odvíjet vlastně od takzvaných neomarxistů, jejichž typickým představitelem byl Garaudy ve Francii, který nakonec přestoupil na islám. Hmm. Takže já bych to nazval přímo islámským neomarxismem, s tím, že vlastně první, kdo s tím začal, byl vypitý bratr Vladimíra Iljiče Lenina, Sergej Uljanov, který utekl ze Sovětského svazu, žil u Trockého, nakonec skončil u Sadáma Husajna a proslavil se svým názorem, že poslední šancí komunismu je islám. Takže skutečně to máme takzvaný neomarxismus, máme tu ten rasismus, máme tu imperialismus a to všechno v podstatě slouží nikoliv, jako klasický marxismus měl sloužit lidem, ale slouží to nadnárodním korporacím a oligarchům. Přesně tak, ty elitě. Já děkujem za vysvětlení. Tady máme další dotaz. Zdravím vás oba a mám jen dotaz na pana Martina Kollera. Zda je pravda, že Pakistán vlastní jaderné zbraně a jak se k němu dostali? Děkuji, Libor Bantoněk z Lubočkek. Ano, stačí se podívat na internet, ano. Pakistán vlastní jaderné zbraně i nosiče.
dostali se k ním v podstatě ze zahraničí. Jak známo, prezident Ziaul-Haq tehdy prohlásil, že Pakistánci budou žrát trávu, ale budou mít jaderné zbraně, takže skutečně mají. Tak a teď se řekněme ještě, ono se říká jaderné velmoci. Kdo to teda je, kromě Pakistánu, já vím, že to je Indie. Pakistán není jaderná velmoc, jaderné velmoci jsou v podstatě oficiálně dvě. Rusko a Spojené státy, nebo to můžeme říct v opačném pořadí. No a potom je tu přehlídka států, o kterých vlastně toho moc nevíme. Takhle, začneme Čínou, která uvádí, že má 200 jaderných hlavic. Jak mám rád Čínu, tak jim nevěřím. Můžeme pokračovat přes Izrael, o kterém se říká, že těch hlavic má ještě míň. Na rovinu řečeno jim taky nevěřím. Potom máme oficiální Anglii a Francii, kde možná nelžou nebo lžou velmi málo. No a potom máme Indii a Pakistán. To je všechno. Ano, protože Německo nesmí vlastnit jadernou zbraň a proto se chtělo dostat k té jaderné zbraně přes Francii. To byly takové ty, ale každopádně Pakistán, ano, Pakistán tam mezi těmi státy vlastnícími jaderné zbraně je dlouho. Stejně jako Indie a bojím se toho, aby se k té jaderné bombě nedopracoval Irán. No to já se bojím taky a jsou lidé, kteří říkají, no když můžou mít jaderné zbraně Izraelci, proč by je nemohli mít? A co Kim? No potěš pámbu. Co Kim a Severní Korea? No tam je to takové, tam to oficiálně zlikvidovali ten program. No, no ale oni tvrdí, že mají jaderné zbraně. No tak jako to je zase takový stát, kam nevidíte. Ano, tam. Ano. Tam jako nevidíte, tam bylo jasně dané prohlášení, že teda byl zlikvidován jaderný program. Tak ho zlikvidovali nebo nezlikvidovali, což my nevíme, zatím to ale nikdo nepopřel, takže jestli Kim lže nebo nelže, já nevím. Jo, ale oficiálně byl zlikvidován, takže oficiálně je nemají. Klidně věřím tomu, že lže a že je někde mají. Mají, tak. A teď tady máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Není zvuk. Už jsem ho zapnul, slyšíme se? Pane Stando, slyšíme se? Tak. To je jak s váma, já vás taky slyším, když to vypadne a vy mě ne. No, takže ten telefon nám nefunguje. Ono už to u pana Stando, to je to podle telefonní číslo, to byl Standa Pils a ten zavolá znova. Takže volá znova, zkusíme to. Tak, už se slyšíme? Už se slyšíme. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, Jirka z Varu, zdravím pana Kolera, zdravím pane Kapal. Dobrý večer. Nezlobte se, řeknu svůj názor. Příkaz na Soleimaniho vydala Albrightová a Trump to vzal na sebe, aby udržel autoritu, proto Schwarzenberg tolik útočí na Trumpa, protože Trump, tak jak připomněl včera pan Kratochvíl, ano, dělá čistky obrovský, jo, Pentagonu. Takže to je k tomuhle tomu, no a co se týče toho letadla ukrajinského, tak Sputnik už vydal, že minutu a půl už to mu letadlu hořel motor. A chtěli se vrátit. Ano, to jsem četl, ano, to jsem nebyl říkal. Nebyl navazaný spojení s letadlem, to znamená, že jestli se chtěli vrátit, tak už tam nemůže být pochyb, že tam nekroužilo proto, aby ho někdo sestřelil. Jo, takže to je tyhle ty dvě věci a budu poslouchat. Hezký večer, naslyšenou. Naschle. Takže no, to vám pán potvrdil to, co jsme tady říkali, že to pravděpodobně byla technická závada. Tak, zdravím vás, pánové, co říkáte, že tu babu Kloboučnickou, Válkovou, teď pěkně propírají? Pan Kapal říkal, že to byl polibek smrti od Zemana. A je až tak geniální? Asi se bude ta zubatá smrtka pakovat a flek ombudsmanky nezíská. Jak to vidíte? Dnes má na konfrontaci na Brusel vizi v Událostech ve 22 hodin. Jak to vidíte, Petr z Prahy? No tak sudetěčka Válková, která má bydliště v německém Passau, což už sám o sobě není co dodat k tomu, že?
a která zásadně a vždycky podporuje všechno, co je proti našemu státu a ve prospěch cizáků, no tak já doufám, že by neměla dělat vůbec nic. Jo. Ono stačí, že zaměstnala na úřadu vlády Hermana, že je milovníka mladých chlapců a bičíků. Nebudeme se bavit o tom, jak to bylo se stavbou Národního archivu a Sekirou a podobně, že? Hmm. Takže to je všechno jedna parta, no. Takže Válková, Hermán a tak dále, všechno posluhové cizáků, to je ostuda Babišovy vlády, že vůbec takovéto lidi mají na úřadu vlády, protože to je Babišova vláda, nemám co by jí dodal, je to fuj. Tak já jsem tady říkal, že od Zemana možná tento doporučení byl polibek smrti, protože jak známo, koho navrhne Zeman, tak toho zásadně nikdo nenominuje. A navíc, dneska jsem četl, že ani paní Válková, když spolupracovala s Urválkem, tak vůbec netušila, co to byl pan Urválek za to. Zač? A to jak už byla jinak vystudovaná právnička. Ona je o 2 roky mladší než já. A já jsem věděl, kdo to je Urválek už od své sedmé, osmé třídy. Ale paní Válková, která vystudovala práva, to nevěděla. Co na to říkáte, pane Kolere? No, tak jako to k tomu není co dodat, že Urválek byl nepřehlédnutelný. Přesně ve své tak, době. Ano. Jeho hulvácké projevy, které připadaly jak projevy Višinského, že při procesech v Sovětském svazu, no k tomu není opravdu co dodat. Urválka přehlédnout nelze, jeho sprosté řvaní, ne, to by musela bydlet v tom Passau tehdy. Ano, ale to nebydlela ještě asi. Když tady ne, to ještě pracovala. Ne, to jí patrně neplatili z ciziny. Ne, tak, další telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, paní Kapa, teď jsem to... Teď jste to vy, já jsem si to splet prvé, jasně, zdravím, Stando. Já jsem chtěl pozdravit pana Kolera, popřát mi hodně, hodně všeho dobrýho a mám takovou dneska vám otázku. Já jsem dneska poslouchal, že ten Sulejmání velel 16 tisíc mužů. Je to pravda? No, ono jich je, převážná většina z těch 16 tisíc funguje v Sýrii. Jak jsem říkal, oni v podstatě udrželi Asada a navíc udrželi to, že Asad nemusel mobilizovat. Syrská armáda zvítězila v zásadě bez mobilizace. To jsou skutečně branci. Aha. Navíc tam, kde kdo ještě utíká, aby nemusel do armády, plus nějaké ty milice těch různých kmenů. Takže skutečně tam to hodně na těch Iráncích stojí. Z tohoto hlediska já proti ním nic nemám, ale jako ta podpora terorismu s Palestinci, tam mě teda vadí extrémně. No. A to, co vyvádějí v Iráku, no tak to jsem viděl osobně. Tam byly problémy, že tam normálně vykrádali baráky, unášeli děti, na to se nedalo koukat, co tam prováděli. No právě teď jde o to, že oni dneska, to byla oficiální verze, že oni nespadají pod armádu Iránu, tudíž vlastně de facto zbylá generalita, která zbyla po něm, tak ona může být paralelní armádou a Iránci umé ruce. A 16 tisíc mužů, to je velká síla, když mají takovýhle výcvik a takovýhle postoj k světu a k lidem. To ono je jich podstatně víc. Ony ty iránské revoluční gardy, to je totiž stát ve státě. Ty vznikly za ajatoláha Chomejního, vlastně jako náboženská armáda, taková milice, ale jako oni jsou sice jako milice, ale mají vojenskou výzbroj lepší než armáda. No. Pod jejich velení spadají iránské raketové síly, nabírají vzdělanější lidi a mají tam vyšší platy. Říkám, to je takový stát ve státě, takové SS. No. No a tak vám děkuju, protože já jsem si takhle představil, a to zkrátil, nezdržu, to, že vlastně de facto oficiálně cokoliv se teď stane, tak to můžou Iránci schodit na ně a vlastně to nespadá pod Irán a můžou to krejt de facto. A oni skutečně paralelní ozbrojená složka, ano, která je teda výrazně náboženská, proto se to taky jmenuje revoluční gardy, odvíjí se to od té revoluce proti Šáhovi, kterou vlastně vedl Chomejní, no vedl, nevedl. Oni to vlastně, ono to vypuklo v době, kdy byl ještě v Paříži v exilu, protože předtím ho vyhnal z exilu Saddam Hussein, čemu dělal problémy, tak musel odejít do Paříže a on se vlastně v průběhu té revoluce vrátil. A
právě výsledkem té revoluce byly ty revoluční gardy, které jsou tvořeny těmi správně a výrazně přesvědčenými demokraty, a kteří vyznávají šariu. Dobře, děkuji vám za odpověď a moc vás zdravím oba dva. A na to jsem si dneska taky, pane Kapal, vzpomněl, když jste mluvil o tom politiku smrti. To mi napadlo hned, jak jsem tu informaci zaslechl. Mm-hmm. Paní Válková to má dohráno. Takže já bych byl rád, protože... Paní Válková by zasloužila ještě, kdyby tam byl nějaký fotbalista urychlý kopancem smrti, aby letěla až do toho Pasau. Protože to je taky vyložený nepřítel, jak se projevuje vůči našemu státu. Ano. Navíc ona maximálně prosazuje podepsání Istanbulské úmluvy. Ano. A je to něco příšerného, ta úmluva, hlavně ty důvodové zprávy. Takže o tom já tady hovořím se Zdeňkem Kytrou. To, co podporuje celá Evropská unie, to znamená úchylnost. No ano, přesně tak, úchylnost. Tak jo, pane Stando, mějte se, naschle. Naschle. Tak tady mám další dotaz. Dobrý večer, pane Kolere. Jak se může dron tak jednoduše dostat na cizí letiště? To strategické místo nebylo nějak hlídané? Z jaké vzdálenosti a výšky to vlastně vystřelilo, ptá se Ivana. Já nevím přesně, z jaké výšky střílelé dron se vám dostane poměrně leckde a všude. A to z jednoduchého důvodu. Oni zaprvé teda oni vyletěli ze základny Al-Aibantushim, nebo která je v Iráku. To je první věc. Tam mají jednu ze základen. Za druhé, ty drony, jakmile vám nastoupají pár kilometrů, tak je přehlédnete a neslyšíte. Vzhledem k tomu, že jsou malé a mají slabý odraz, že jsou z velké části stavěné z různých umělých hmot nebo z různých vláken uhlíkových a tak dále, tak mají slabý odraz na radar a mají i slabou emisi tepla, takže moc nechytají ani pasivní systémy. Takže pokud je ten dron pár kilometrů od vás, tak vlastně ho pořádně nechytíte ani vizuálně, ani zvukově, ani radarem, ani i pasivním systémem. Ten dron je vybaven kvalitní stabilizovanou zaměřovací a pozorovací hlavicí, je naprogramován do té oblasti, pokud ten cíl vidí, tak střílí většinou tedy raketou Hellfire, ono to teda umí střílet i jinými raketami, umí to odhazovat bomby. A ta v podstatě tam dopadne tak, že ten cíl ani netuší, že se někde něco děje. Takže to je okamžitá smrt s údivem, nebo ten údiv možná ani nenastane. Nenastane. Já jsem četl někde, že to vypuštění bylo řízeno z nějakého centra v Nebrasce. Ano, to je pravda, tam je výcvikové zařízení a základna a oni to řídí přes satelit, takže na těch základnách většinou, třeba v tom Iráku, tam jsou jenom technici, kteří ty mašiny obsluhují. To je přesně to, jak odosobněná je současná válka, že jo? Lity, jestli na vás padaly za druhé světové války bomby z bombardérů v mracích, nebo jestli dostanete raketou z nějakého bezpilotního letounu, ono to vyjde na stejno. Nejde to na stejno, je to tak. Další dotaz. Dobrý den, pánové. Nedávno jsem četl, pane Kolere, vaše články týkající se Rudé armády, byly vynikající. A myslím si, že by to zasloužilo knižní podobu. Kdy je to možné očekávat? Pane Kapole, poprosím vás i vás o názor. Tak já už jsem to říkal panu Kolerovi hned z počátku vysílání, že ty články jsou skvělé, máme je taky uvedeny na našem webu, na našich stránkách, takže to už jsem říkal. A vy to nehodláte, ty vaše články, udělat potom nějakou knihu z toho, pane Kolere? Máte představu, kolik stojí vydání jedné stránky? Nemám, já vydávám pouze ty audioknihy, to znamená namluvené knihy. Takže ono, ta knížka vyjde zhruba na stejno, ale jedna stránka vydání časopisu vám vyjde, když to vemete od honoráře autora až po daně na 2 500 korun. Jedna stránka. Jedna stránka. Aby se moc netiskly další a další knihy. Ne, ty náklady jsou prostě takové a ty honoráře, ty nestojí za moc. Ne, nestojí, ano. Jo? Ano. Takže tam musíte započítat honorář, musíte započítat grafika, řekněme korektora, či spíš korektorku, to většinou dělají učitelky,
Potom musíte zaplatit tisk, expedici a pak musíte ještě zaplatit vlastně tu distribuci nějaký distribuční firmě a pak z toho vše musíte odvést daň. A vyleze to, pohybuje se to, já jsem se na to ptal, protože jak jsem říkal, já vlastně jsem rozjížděl časopis jeden, ten bude tedy pokračovat letos, tak jsem se na to ptal i v jiných časopisech, protože jsme to konzultovali s majitelem a skutečně je to plus minus 2500 korun. Já o tom vím. Vydat knížku není vůbec nic laciného a mnohdy, pokud se nestane s bestsellerem, tak se ani ty náklady z té prodeje nemusí vrátit. To se stává, takhle knížka, když by byla bez obrázku a zalamoval by to automat, tak by vyšla levnější, no o něco. Ale nevyhnete se otázce distribuce, nevyhnete se otázce daní, a autor vám to dneska žádnej taky dělat zadarmo nebude. Jo, takže když byste to měl zalomený strojem, no tak řekněme, že vám to vyjde na 18 stovek. No. Je to drahý, já vím. Další dotaz. Ne, tady je problém trhu, protože kdyby jsme měli americký nebo aspoň polský trh, no tak se s tím dá něco dělat, ale u nás se průměrně odbornějších publikací prodá nějakých v prvním kole 300-500 kusů a pak se to prodává několik let, no to je prostě špatně. Máme tady, jsme zkrátka malí a malý stát má málo odběratelů, ale no, náklady jsou stejný. Kdyby mluvili prostě 50 milionů lidí česky, no tak by to šlo, no a jinak je to špatně. Ale můžu vám říct, že on teda, on vlastně není o moc lepší, není situace ani v Německu, no údajně tam těch knížek odborných koupí taky asi tolik lidí a jich 80 milionů. Jich 80 milionů. Jako nejlepší trh jsou Spojený státy, no. Tak to nevím, já jsem tam nikdy nebyl, takže ani se o to nezajímá. Ne, to říkají odborníci. Odborní, jako, ty říkají, že Spojený státy to je jako trh, který má hlavu a patu stále ještě. Ještě. Tak, pane Kolere, nikdo mi nenakuká, že vražda generála Sulejmáního byla sprostá úkladná vražda. Mám rád vaše názory, ale v tom se velmi rozcházíme, píše Moravák René. Já mu klidně jeho lásku k teroristům nechám. Klidně, ať podporuje, ať dostanou jaderné zbraně a může si to u nás zavést právo šaria, já to nikomu neberu, ale ať pokud možná aspoň dál ode mě s tou šariou a láskou k teroristům. Okay. Jak říkám, já jsem Iránce zažil v Iráku a to mě bohatě stačilo. Jasný. Takže ono je úplně jedno, jestli ten terorista má na hlavě nějakou kafí nebo šemak a nebo ten iránský turban nebo takovou tu divnou čepici afgánskou, ono to vyjde na stejno, všichni ti lidé mají jeden zájem šířit islám. A přitom si neberou žádné servítky, takže... Ono to je v Koránu. Ano? Ono to je v Koránu, šířit islám po celém světě ohněm i mečem. Jistě, takže tady jako já bohužel platí to, co se kdysi říkávalo o Indiánech, tak je to mrtvý terorista, dobrý terorista. Je to tak. Tak další dotaz. Příjemný večer oběma pánům. Mám dojem, že úloha Rudé armády je při osvobozování Prahy v dnešních dnech záměrně bagatelizovaná. Ale otázka je, jak by pražské povstání vypadalo, kdyby Rudá armáda na Prahu a celé Čechy neupřela svoji pozornost a vynechala ji ze svých vojenských akcí. S přátelským pozdravem Jan od Olomouce. Šup. To je taky taková otázka na věštění. Tady bylo Schernerovou skupení tvořené z velké části divizemi SS a to bylo asi 800 tisíc vojáků, takže to je první věc. Kdyby nebyl tlak na ně, tedy v první řadě hlavně z východu, tak oni by se odsud snad nehli. Frank chtěl, jak známo, tady zachovat nacistický režim na základě nějakých techtů, mechtlů s protektorátní vládou. Ano. Ale já myslím, že by stejně měl smůlu, protože oni byli, že u Američanů ty je vyhnali, Rusové se s nima vůbec nebavili. Takže podle mého názoru ono by to dopadlo stejně, akorát by byl problém v tom, že kdyby nepřijela Rudá armáda, že by tady asi bylo víc mrtvých lidí, který by stihli Němci pozabít, než by museli kapitulovat před Američanama. Ano, ono, v podstatě oni utíkali, a to i Vlasovci, a to se právě tady neříká, oni utíkali před velice rychle se blížící Rudou armádou, to je celkem jasný.
A jinak taky tady chtěl Karl Hermann Frank původně udělat pevnost, nebo to říkalo hitlerovské vedení, pevnost Praha, nedobytnou pevnost Praha. Měla Schernerová armáda udělat z toho z Prahy. No a takže oni naštěstí to nestačili. Tak. Tam je ta situace taková, jaká byla, jako ono takové to, co by kdyby, no to je sice hezké, ale ono to jaksi, co by kdyby nikdy nebylo, ale bylo to tak, jak to bylo. Bylo to tak, jak to bylo a bylo to tak dobře, že se to takhle dopadlo. I tak pražské povstání stálo strašnou spoustu životů. No, kolik asi 3800, co já tedy si pamatuju takhle z hlavy, pokud nerad bych se mýlil. Co se týče teda jenom Prahy. Jenom Prahy nějak tak okolo necelých 4000. No. Tady další otázka. Dobrý večer, vážení pánové. Díky za připomenutí, jak to bylo se spojeneckou materiální pomocí pro Sovětský svaz za druhé světové války. Sověti draze platili. U vozidel byla významná přibližně 400 tisíc korun. Kusů. Částečně u letectva, jinde význam, ale nebyl nějak podstatný. Zajímavostí je například, že Brno osvobozovali jednotky i tanky Sherman, ale vlastní tanky měly Rusové vyšší bojové hodnoty a od války jejich tankové konstrukce představují špičku. Souhlasí pan Koller, díky, Jirka z Pardubic. Ano, ty fotky jsou známý teda Shermanů, všem já upozorňuji, že to jsou už tedy modernizované Shermany HVSS dlouhou hlavní, jo, protože ty původní, ty jako to byla bída s tou krátkou 75-kou. To je první věc. Druhá věc, ano, ty dodávky u letectva taky nebyly žádná sláva, oni tam dostávali kityhouky a oni je nechtěli, protože to nebylo k ničemu. Ta letadla prostě na německé mašiny nestačila. Takže, jak jsem říkal, bylo to 10% výzbroje Rudé armády, kdyby to tam bylo všechno zavedeno a to nebylo. Skutečně automobily, lokomotivy, kolejnice, suroviny, oblečení, obrovské množství oblečení a hlavně potraviny, protože si musíme uvědomit, že přestože oni se pokusili evakuovat, co šlo, odehnali miliony kusů dobytka, tak stejně kvanta zemědělské produkce a majetku padla do ruky Němcům a ty to tam drancovali takovým způsobem, že za 2 měsíce jich měli Ukrajinci víc plný zuby než Stalina. To tež bylo, já jsem se dokonce dočetl i v tom Pobaltí, tam dneska máme propagandu, jak hrdině bojovali pod prapory se svastikami a ono to je trošku jinak. Hmm. Tak jsem to probíral v jedné knížce, kde byly vzpomínky různých pamětníků, prezidentů těch států, jak je Stalin zavřel a tak dále. Jako děli se tam hrozný věci, ale potom tam byly také vzpomínky některých těch důstojníků a ty říkali, že když tam vpadli Němci, tak jim rovnou řekli, že odtamtud vystěhujou, protože tam nastěhují nějaký Nory a Angličany, že vystěhujou 70% Litevců, 50% Lotyšů a Estonců a že potřebují hlavně dělníky. No. Takže jako ono je, brzy to nadšení přešlo jako, stejně jako Ukrajince. Ne, že by byli nadšený ze Stalina, protože co tam předved Stalin, samozřejmě po té, co ty státy obsadili na základě víceméně dohody Ribbentrop-Molotov po válce s Finskem, tak to jako tam se, oni je tam dokonce v Litvě vítali, protože Litva byla od roku 1921 napůl okupovaná Polskem, což se taky moc neví. Ale stejně ta situace byla taková, že se to tam vyvinulo všelijak. Nakonec existovaly i partizánské oddíly Litevců, Lotyšů, Estonců, kteří bojovali na sovětské straně. Ta situace tam byla prostě hrozná a ty státy tam vlastně byly několikrát obsazeny tam a zpátky od 20. let nebo teda od konce první světové války. Vlastně Brest-Litevský mír a povolení Lenina umožnil vůbec vznik. Historicky Lotyšsko a Estonsko byly poprvé v historii, Litva teda existovala za dávnějších časů částečně sama, částečně ve spolupráci s Polskem, potom, jak známo, tady u nás byl chvíli i litevský kníže Vitold, který měl vládnout u nás a tak dále, ale co se týče vlastně těch posledních století, no tak ty státečky neexistovaly a pomohly mi jednak Brest-Litevský mír, jednak teda
právo na odtržení, které dal do vlastně ústavy Lenin. Jo, ale co se týče těch problémů, jak říkám, v roce 21 Poláci obsadili půlku Litvy a nehnuli se odtamtud. Potom tam byly poměrně velké sociální boje, třenice v těch zemích, no, potom to obsadila tedy Rudá armáda, tam zase pozavírali hromadu lidí, co se týče inteligence, co se týče důstojníků, ty skončili v Gulagu, no, potom přišli Němci, ty tam nakonec, co já jsem se docela podivoval, tak nakonec zachovávali kolchozy a řekli jim tedy, že potřebují dělníky, že je vystěhujou. Pak přišla Rudá armáda a znova si teda vyrovnávala účty. No, pak tam, jak známo, bojovali ty lesní bratři někdy až do snad 70. let. Že jo, ti vlastně poutíkali, někteří ti zemědělci žili dlouhodobě v lesích. Ta situace tam byla dost šílená. Takže k tomu je složité se nějak hlouběji vyjadřovat. To je, zaprvé by to bylo poměrně samostatný pořád a i ty vazby současné zase, ty oslavy toho nacismu tam doslova, ty jsou taky prostě ujeté. To zase je pravda jenom částečně, zase z jedné strany podporované z Německa. No a přitom, když se podíváte na ty tři státy, tak ekonomicky tak zjistíte, že tam mají příjem na hlavu jako v Rusku. No. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Tady je Gruber Bohumír z Brna. Prosím vás pěkně, pane Kolere, abych se chtěl zeptat na operaci nemyslitelné. Mělo se jednat, že o to, že spojenci plánovali válku se Sovětským svazem už od 1.6.1945, od dubna měli Britové připravovat dvě německé divize na boj se Sovětským svazem a údajně k tomu nedošlo, protože Žukov v Berlíně zaujmul obranné postavení. Chtěl bych o tom něco vědět, jestli je to pravdivá informace, nebo jestli by se to mohl uvést na pravou míru. Děkuji pěkně a přeji zbytek večera. Je to pravda, byla to iniciativa Churchilla, který skutečně udržel ve zbrani kolem Flensburgu dvě německé divize a chtěl táhnout do války na sovětského spojence, no ale Američani se do toho zas tak nehrnuli, oni udělali výpočty z hlediska nasazení jejich dvou jaderných bomb a došli k názoru, že by to nedopadlo dobře, tak to nakonec odtroubili. A navíc se proti tomu postavil i samotný britský parlament, protože tvrdil, že 6 let války úplně všem obyvatelům stačilo. A výsledkem toho... Navíc Churchill prohrál volby. Přesně tak, výsledkem toho byly prohrané volby Churchilla. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, zdravím studio Beta pana Kolera. Ve včerejším vysílání jsem se dotazoval pana Kratochvíla, jestli neví něco o budování výsadkového pluku. Ten nedisponoval informacemi a tudíž nedokázal odpovědět. Tak se táží vás jako odborníka, zda jde, že strany armády Oleš či nikoliv, že se buduje výsadkový pluk. Děkuji za odpověď, píše Ondra. Tam padlo slovo lešť. Ne, tak se vás stáží jako odborníka, zda jde ze strany armády o lež či nikoliv. Že jo, lež, ne, nejde o lež, to má být výsadkový pluk, ale pod výsadkovým plukem si musíme představit jako něco podstatně menšího, než je nějaký mechanizovaný pluk. To by mělo být snad asi 400 vojáků dohromady v té vyloženě bojové části, plus teda tam je samozřejmě hromada dalších. Ano, na tom se pracuje, to už se začíná formovat. Ono to není tak jednoduché, protože tam oni musí, ty vojáci, taky splňovat určité hlavně fyzické předpoklady a on vůbec nábor poměrně vázne, takže to nepůjde tak rychle. Podle mého názoru se kvůli tomu kupovaly i ty dva letouny Casa, aby je vozili. Jako v jakém je to konkrétně stavu, to samozřejmě nevím. Jo. Tak dobře se s generálem Opatou neznám, abych za ním šel na pivo a řeknu mu, hele, tak mi pověs něco o tvém výsadkovém pluku, protože on jak zná moje výsadkář. Že? Ano. Je. Ale řekněte, pane Kolere, k čemu budeme potřebovat výsadkový pluk? To budou skákat ty výsadkáři někde v Afghánistánu nebo kde? No, já si myslím, že v Afghánistánu skákat nebudou. Podle mého názoru je to možná
to je zase jenom tak říkám, možná, že by to mohlo být nějaká propojené s 601. skupinou speciálních sil, což je Prostějov, že to tam je hodně lidí taky s touhle specializací. Takhle je to možnost, relativně levná možnost rozšíření ozbrojených sil, protože výsadkový pluk má minimum těžké výzbroje. Ja, tam mají auta terénní a hodně toho nesou na zádech, takže je to navýšení armády za malé peníze s tím, že by to měli teda samozřejmě být chlapi, který jsou fyzicky na výborné úrovni, kolik jí dají dohromady, jak dlouho to bude trvat, to je opravdu otázka, to je otázka náboru, to je otázka organizace, tu mají asi zpracovanou, ale na to se váže hromada dalších věcí, počínaje výzbrojí, kde budou cvičit, jak budou cvičit. To není záležitost ze dne na den, to trvá několik let, dá to dohromady a jak říkám, hlavně je to o lidech, který musí získat, oni určitě se tam budou hrnout nějací vojáci, který mají opravdu takové hodně vojenské myšlení od armády, ale těch bohužel moc není, no, takže uvidíme, co bude. Každopádně je to realita, pluk se má formovat. Už otázka toho, že je to pluk samo o sobě, teda ukazuje, že by to měla být samostatný útvar, že my máme dneska brigády. Mělo by se to tedy skládat, pluk se obvykle tedy skládá z praporů. Bude tam tedy ten základní nějaký prapor nebo prapory, které se budou skládat vyloženě z těch výsadkářů, no potom pak tam bude nějaká podpora palebná, jestli to budou jenom minomety nebo něco jiného, jestli k tomu budou mít vozidla, jestli to je dělané podle amerických úkolových uskupení, kde teda k tomu je i těžší technika, to je dneska skutečně těžko říct, jako ono se to určitě časem objeví. A kde by měly být, jako mít sídlo, ten pluk paralizantní? To je to, co v téhle chvíli musím říct, že jsem nějak přehlédl. Nevím. Tak mám tady další SMS-ku, protože se nám krátí čas. Pánové, super vysílání, pro odlehčení. Generál Pavel vydal knihu V první linii. Zakoupí no to nevydal si... Pavel, to vydal Mertlík. Tady píše Pavel, jestli si zakoupíte, a změje se tady. Byl pan Pavel vůbec někdy v první linii nebo maximálně v první řadě bijáku anebo na stanické konferenci? Moc vás zdravím, jste úžasné duo, Petr z Prahy. On teda opravdu na té stranické konferenci určitě byl, protože to byl protekční kádr už za bývalého režimu a už na vojenském gymnáziu to byl známý šplhoun, protože on je to můj o dva roky mladší spolužák. Jo, teda, když jsme u toho. To byl takový uvědomělý malý soudruh už tehdy. Ale co se týče toho, on v první linii, tak on byl v tom, že v Jugoslávii, tam skutečně byl, tomu nelze upřít. Já se na tu misi dívám všelijak, protože jako Jugoslávii považuji za hrozné svinstvo proti všem jeho Slovanům. Řeknu to na rovinu. Ne, že bych teda chtěl mluvit špatně o našich vojácích, ti tam fungovali poměrně dobře, musím říct, ale smysl té mise nebyl dobrý podle mě a hlavně to, co tam vyvedla Evropská unie na to je opravdu, to bylo vyložené svinstvo, výsledkem byly etnické čistky, státy jsou schudlé. Já myslím, že by se měly řešit věci úplně jinak, než to, co se tam předvedlo a výsledek jsou narkomafiánské státy a tak dále. No, ano, to je ano. Špatně. Pavel je výsadkář, že jo, bývalej taky. Nevím, jako, že by on se tam dostal víceméně protekčně na to velitelství, na to, a když zjistili, že to zase není takovej lumen, aby mu mohli něco svěřit, tak z něj udělali vlastně propagandistu. No. Co dodat? Já právě jsem vždycky koukal, kde je co a on tam nikde, že byl ve velení, ve vrcholném velení NATO, ale nikde na žádný cvičení nebo to, že by figuroval někde jako nějaký velící důstojník, tak to jsem ho neviděl. To se o tom se nikde nedočetl. Ne, říkám, tak o něm se říká, že má rozhled na úrovni velitele praporu. No. Ale říká se to, já ho osobně nějak neznám, nestýkal jsem se s ním, ani mě to nemrzí, ale faktem je, že v tom šejpu dělal v podstatě propagandistu a v tom tady pokračuje, to je trapas, co dělá. Tak poslední dotaz na vás. Dobrý večer. Pane Kolere, co říkáte na to, že
Slováci stáhli všech 7 vojáků z Iráku a našich, kterých tam měli 37 a stáhli 13. Myslíte si, že to bylo správné, nebo je tam správné je ponechat? Ale ty mise už dneska nemají vůbec žádný smysl. Oni jsou to stejně instruktoři, aby jsme byli přesní. Jo, takže oni by neměli bojovat. Ale podle mého názoru výsledek těch misí je naprosto zoufalý. To jako já říkám ano, proč nedělat expediční operace, ale musí z toho být nějaký výsledek a ten teda evidentně není. Ty státy jsou rozvrácené. Export drog z Afghánistánu vzrostl o 300% po tom, co tam zvítězila demokracie. Ano. Je to narkomafiánský stát, je tam Brajgl, vládne tam šaria, Irák je rozvrácený, spouse tam Iránci, jak vidíme, dělají tam problémy, smrdí to tam islámským státem, který vyprovokovali sami Iráčani svými tahanicemi a etnickými čistkami. Výsledek těch misí já nevidím pozitivně, ty lidé odtamtud lezou do Evropy, my je tady nepotřebujeme s jejich názory a s jejich agresivitou. Takže jako ty Iráčani nebyli špatní, můžu říct jako z vlastní zkušenosti, jako lidi určitě ne, ale to je zoufalý, co se tam děje. Vemte si, co už je to roků. Ten stát je ožebračený, ty lidi se mají špatně, nenávidějí Američany, oni je neměli rádi ani, když jsme tam byli my, to se furt mluvilo o tom, jak je osvobodili, ale 85% Iráčanů Američany nemělo rádo, nejoblíbenější byli Britové a my. A Slováci teda, ty byli nahoře v Hýle, že jo, ale dole v té Basře jsme byli my a Britové a my jsme byli relativně oblíbení, no a stejně nakonec Sadr se svými Iránci obléhal základnu, že jo, no, tak jako co dodat. Pane Kolere, plním slib, že pojedeme do 3:49, takže díky za to, že jste si na nás udělal čas, že jste nám vysvětlil, jak to vlastně s tím Sulejmánem bylo. A tak je to názor. Je to názor a je to postoj. A hodně to vysvětlovalo, takže ještě jednou díky a zase za nějaký čas se ozvu, a abychom si takhle popovídali, co vy na to. Bylo mě ctí, rád si s vámi vlastně někdy popovídám. Dobrou noc, mějte se moc zánky, které píšete, nádherné. Já vám pošlu k tomu Sulejmánímu. Ano, pošlete, přečtu si ho velice rád. Takže dobrou noc. Díky a naschle. Naschle. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání zkrácené, nebo respektive jinak dramaturgicky pojaté, takže já se s vámi taky loučím. Předávám vysílání dalšímu našemu studiu a potom doufám, že se vám bude líbit i další pořady. No a my se uslyšíme až v neděli, ale možná, že uděláme změnu, protože, a to je velice důležitá zpráva, dneska se mi ozval pan Radek Koten, předseda bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu, že situace nazrála k tomu, abychom si popovídali, takže se s ním spojím a možná, že bychom zařadili pořád s panem Kotenem výjimečně i na neděli, ale to bych se vám ještě včas ozval. Takže to je ode mě dneska taky všechno a předám vysílání dalšímu našemu studiu. Zatím si pustíme hezkou písničku od Marie Rotrové. Dobrou noc.